Video z cyklistů na dálnici, které za 3 dny zhlédlo více než 600 tisíc diváků. Po dálnici, co jsme viděli ve videu, jel šílenou rychlostí, teda my si tady pustíme krátkou ukázku. Vidím ho. Je kolik jde ty vole, 98. Stará doma neuvěřit. Tohle máme, jde zpátky na Brno, teď si za dodávkou. Od 80 vlastně na dálnici můžeme, a rozhodně ne na kole. Tak od 80 na dálnici může, co je na tom pravdivýho? Pánové, může tak, kolo na dálnici? A na dálnici, to, co myslíš, Romane? Může na dálnici kolo nebo nemůže na dálnici kolo? No samozřejmě, že nemůže. A my pokračujeme v rozhovoru, přátelé. A já mám stále a pořád ve studiu všechny aktéry. Nejenom náš kolega a moderátor Petr Němec, ale taky Alan Novotný, ale taky další chlapík s přezdívkou Havran, pokud se nepletu. Je to tak. Já tě zdravím taky, Féteru Free Radio. Ahoj, tady Havran. Chlapi, já bych se hrozně rád zeptal a věřím tomu, že by to zajímalo i ostatní posluchače, jak se video točilo, jak probíhala jeho výroba. Tak to video, jak spousta lidí odhalila, je to logický, tak je samozřejmě dělaný celý postprodukčně. Mělo by to vypadat jako reálný video z auta, z policejní kamery. Včetně takových těch údajů, které budou dodělány. Bude se to točit na HDčko, kvůli nějakému dodatečnému trackování pohybu, protože často cyklistů tam bude dodělána dodatečně. Ta odletající noha prostě. Protože to budou dva borci s dodávkama, kteří se předjíždí, což nevím, jestli se vydaří, protože máme zatím jenom jednu dodávku. Ale víš co, takový ty typický lamby, jakože jeden jede 80, druhý jede 82 a 3 minuty se předjíždí. A tam bude postprodukčně dodělaný, že Ruda prosvíští mezi něma a bude to hodně ve velké dálce a my mezi tím autem je budeme dojíždět. Bylo to dělané celou sérií náročných postprodukčních softwarů. Jedete? Jak? A když budeš 100 metrů, budeš takhle. Ano. Tam neměl být jako dlouho. Ty budeš někde tady, děsi, ty budeš někde tady. Ty tady můžeš mít dlouho. A ty když uvidíš 100 metrů před sebou kužely. 100 metrů asi, tak ho pouštět, jo? Tak zabrzdí. Tak trubneš. Prostě hollywoodská produkce. Proč to svítí? Prosím, pusť. Je to nastavený, mělo by tam nějaký. Kouště, tady máš klíče. Co bysme se ráděli, itinerář. Nedělejte prdel, ty vole. Pozor, fyzli to dělají, tak já se tu schoubám. Fyzli mají normálně na palubovce. To si prostě zalíz dovnitř, se tady neudusíme. Mají píchlej sklán a v tom mají ty malý Panasonic, ty kamery na kartě. To právě, za 4 ročky to možná bude lepší. Podle mě to bude lepší, protože teď je nad náma to žlutý, podle všeho. Já taky myslím. Ještě by mě tady zajímala jedna otázka, co dubbing. No tak dubbing byl samozřejmě trošku složitý, protože jsme se snažili vychytávat jakoby tu policejní mluvu. OK, nemá to. A tě to úplně 100% nikdy. Já do toho, vole, na tvrd. A zkuste se do toho vžít, seriózní borec relativně a takový jako trochu... Přiblblej policaj. Tady tam to zrovna spadlo. Pořád je tam, vole, kluk jeden už. To je šuha, jo. To je šuma, šuma. Hele, ještě Alane, prosím, ani to nevypíneš. Ještě řekni jednu větu, na kterou jsem si teď povídal. Ty říkal jako, svoradu. Ty vole, svorada, ty vole, to hodíme, Strong, nebo... ty vole, to hodíme na ten YouTube, to bude hit. Ty, no? Já už vidíme, oni o tom budou pátrat, vole, někdo z velení, vole, kdo se šul, vole, to natočil a dal to na YouTube, to je ostrý, vole. Doufám, že nebudete mít zvonek, vole. To uvidíme, no. Počkej, jak to bylo teda, ty vole. To dáme na tu YouTube, ne? Je taky zajímavý, že jsme to točili právě za divadlem na Jarošce, kde sídlí policie. Vy tam máte hlášky, to jste vykopírovali přímo od policistů, jakože... No, něco vzniklo tak spontánně. Mně se hrozně líbila hláška bobule, jede jako bláze, jede jako dobytek, to je taky od policie? To totiž vychází z reálné situace, kde jsme právě zjišťovali, jak se policie domlouvá a oni se domlouvají volacíma znakama jména města, odkud jsou, takže jo, proto takhle. Jako Brno, takže bobule. Ale prý to teďka už prý tak nemají. Možná, jak viděli to video, tak to zrušili. Havrane, pojď říct vlastně, co to je Videoflot, proč, jak se zabývá videem a tak. Tak Videoflot je vlastně nový projekt, server pro všechny videotvůrce, protože to vychází ze zásadní myšlenky, že všichni se soustředí vlastně u videa na distribuční kanály, na YouTube a tak, takže kde se to video cpe, ale nikdo se nesoustředí na ty lidi, co to video dělají, takže pro tyhle ty lidi tady Videoflot je. A je to zamýšlený jako globální projekt, o kterým ještě určitě uslyšíte, protože to prostě změní svět videa.